příběhy, co zmizí s deštěm, napsal Zdenek Hulbach. Kráčel jsem ulicí zabrán do svých myšlenek. Potřeboval jsem napsat další příběh do mého autorského projektu a nějak jsem se nedokázal chytit tématu. Poslouchal jsem hudbu a v hlavě si projížděl seznam námětů a doufal, že mě nějaký z nich chytne natolik, aby ho rozvinul. Došel jsem na křižovatku a rozhledl se kolem. Ve vedlejší ulici ze starých vybydlených domů se zazděnými dveřmi a prkny zakrytými okny bylo pusto prázdno. Stálo tam jen pár zrezlých popelnic, spoza kterých se na mě díval. trpaslík. Byl tam nakreslený tak, jako by se za popelnicí schovával. Asi 20 cm vysoký, celý červený, s červenými vousy, stejně tak barevným odulým nosem, kabátem, kalhotama, špičatýma botama, čepicí na hlavě a fajfkou v ruce. Díval jsem se na něj a on na mě. Přišlo mi to vtipný. Usmál jsem se. Úsměv mi stuhl ve chvíli, kdy zamrkal. Potom si přiložil dýmku k potáhl a vyfoukl kouř. Co? Podíval jsem se zmateně. Udělal jsem krok vpřed. Trpaslík sebou trhnul a zmizel za popelnicí. O pár vteřin později jsem ho viděl, jak se znovu objevil na konci řady zničených nádob a pelášel pozdě někam pryč dozadu. Nakonec mi zmizel z očí. Dobře, vydechl jsem. To se třeba vysvětlí. Šel jsem podél zdi, minul dva domy a tam jsem to uviděl. Na zdi byl nakreslený obrázek. Malý domek, plot, zahrádka, stromy. Z komínu stoupal kouř. Vše do detailu velmi zručně nakresleno někým, kdo to opravdu uměl. A v okně se pohnula záclona. Na chvilku jsem zase spatřil trpaslíka, než se záclona vrátila na své místo a zahalila pohled dovnitř. Sedl jsem si na bobek. Natáhl jsem ruku a ukazovákem setřel kousek plotu. Podíval jsem se na prst. Rozetřel jsem barvu palcem. Jo, jasně. Obrázek byl nakreslený obyčejnou dětskou křídou. Záslona se znovu kousek poocenula. Než cukla zpátky, měl jsem možnost vidět zamračenou červenou tvář. To už bylo naposled. Poodešel jsem o kousek dál a sledoval, jak se ve větru lehce zachvělo listí na větvích. Tohle nedávalo smysl. Vytáhl jsem z kapsy mobil a obrázek si párkrát vyfotil. Jo, jenže... Když někomu ukážu fotku, tak mi těžko uvěří, že se obrázek hýbal. Přepnul jsem na video a natočil tříminutový záběr. Mobil jsem uklidil do kapsy a ještě chvíli se díval. Jenže čas běžel a já už musel jít. Večer jsem si za zvuku kapek dopadajících na parapet místo k filmu sedl k mobilu. Prolétl jsem fotky a rovnou si pustil video a zíral jsem, jak ten trpaslík za popelnicí. Protože se nedělo nic. Tam, kde se předtím houpaly větve, kde se linul kouř někam zůru, kde se občas slabě zachvěla záclona v okně, se teď nehnulo vůbec nic. Fakt nic. Pouštěl jsem si to video několikrát, ale pokaždé jsem se díval jen na statický, křídou nakreslený barevný obrázek. Tak jsem asi blázen. Pomyslel jsem si, Hodil mobil na stůl a raději si pustil ten film. Druhý den odpoledne jsem zamířil rovnou do té uličky. Chtěl jsem ten obrázek znovu vidět. Až když jsem tam došel, mi teprve seplo, že se tam řítím zbytečně. Noční lejavec spláchl nejen špínu schodníků, ale vzal sebou i domek se zahrádkou a trpaslíkem. Nezbylo po něm vůbec nic. No jo, křídy. O pár dní později jsem si při procházce zkracoval cestu skrz uličku garáží. Když jsem na jejím konci vyšel ven, i přes hudbu ve sluchátkách, jsem slyšel výkřik straky. Otočil jsem se, kde si ta černobílá potvora vysedává, a okamžitě se zastavil. Místo na straku na střeše jsem se zahleděl na boční zeď garáží. Ten styl, kterým byla kresba přede mnou nakreslená, už mi byl povědomý. Jen proti té minulé byla mnohem větší. Těžko bych vám to dopodrobna popisoval, ale představte si krajinu, kde na jedné straně je hluboký les. Na jeho kraji, kde si uprostřed zdi, je kopec, na něm stojí menší hrad. Dál pokračuje louka s nevelkou vesničkou. A na druhé straně jsou skály. Z lesa vytéká potok, v němž plavou ryby. Mezi stromy se mi hne jelen na nebi poletují ptáci. Na hradbách stojí vojáci a sledují krajinu. Mezi domky, na malém políčku za ním i u vody, se pohybují vesničané. Nahoře na skále sedí snílek a dívá se do kraje. Když zafouká vítr, rozíbá trávu i stromy a přižene na modré nebe několik mraků. Došel jsem ke zdi a umázl kousíček skály. Jo, zase křída. Podíval jsem se zpátky na kresbu. Snílek se na mě otočil a usmál se. Sáhl kam si za sebe a v rukách se mu objevila loutna. Začal na ní hrát. Nějaký bard? Sledoval jsem ho a přitom jsem si mi dal sluchátka z uší. Nic jsem neslyšel. Přišlo mi to líto. Obraz přede mnou byl sice jako živý, ale byl bez zvuku. Udělal jsem pár kroků dozadu a vytáhl mobil. Zase jsem si udělal pár fotek, dokonce i detailních, a pak i video. Po jeho nahrání jsem si ho hned pustil. Ani mě nepřekvapilo, že se na něm nic z kresby nehnulo. Tak jsem tam zůstal stát a jen se díval. Chodil jsem tam ještě pár dní, než obraz zase po dešti zmizel. Další týden jsem měl smůlu. A nenašel nic. Smula skončila, až když jsem na zdi kolem staré spustlé zahrady našel velkou kresbu z divokého západu. Když se řekne western, určitě vás napadne kýčovitý pohled na širokou poušť pokrytou rudým pískem, protkanou stejně rudými skálami, kde mezi tím jede osamělý kovboj vstříc zapadajícímu slunci a postupně se zmenšuje. Přesně tak to vypadalo. Udělal jsem zase pár fotek. S videem už jsem se netrápil. Při dalších córkách městem jsem si začal dávat víc pozor na prostor kolem. Zejména na všemožné staré domy, zdi a zapadlá zákoutí, kde se ty obrázky objevovaly nejvíc. A jejich sbírka postupně rostla. Muž houpající se na srbku měsíce. Autobus projíždějící nočním hřbitovem. Naprkne kryjících vytřískané okno Seděl u fónu se sluchátkama v uších. Temná silueta nad dětským táborem. Cirkusové šapitové ve starém lomu. Taxík jedoucí po nekonečné dálnici. Mladá dívka, vypadající jako eskimačka, kráčející lesem s haskounem po boku. Plachetnice pronásledovaná pirátskou lodí na rozbouřeném moři. Drobná potetovaná dívka se zrzavými vlasy, tišící z divočelého koně v ohradě. Zimní krajina s postavou probíjející se hustou vánicí. Jediné, co mi do sbírky chybilo, byl autor, malíř, který chodil po městě s krabicí kříd a tvořil ty živoucí výjevy. Když jsem stál před posledním obrazem se zimní krajinou, oslovil mě kolemdoucí muž. Pěkně nakresleno, co? Jo jo, úžasný. Skoro z toho cítit tu zimu. Se není čemu divit, když vidíte, jak tam padá sníh a vítr ho žene tou temnou krajinou. Skoro to tak působí, co? Jako kdyby se to hýbalo. Obraz jako živý. Ale pořád jen obraz. Každopádně, ten malíř je hodně šikovný, to se musí nechat. Tu iluzi pohybu umí dost dobře. Na vteřinu jsem se na toho muže zahleděl. Viděl to taky, nebo ne? Nebo jsem to byl jen já? Ne. Neviděl to. Dle výrazu jeho tváře jsem si byl jistý. Jo, jasně, řekl jsem. Občas ho vídám. Co? Koho? Malíře? Vážně? Zareagoval jsem možná až příliš dychtivě. Jo, viděl jsem, jak maloval některý z těch obrazů. Je to docela zážitek ho sledovat, co dokáže jen s obyčejnýma křídama. Až mi to přijde skoro škoda, že používá křídy a nikdy to nevydrží. Na druhou stranu mu aspoň neubývá míst, kde by mohl malovat. Takže se vrací na místa, kde už kreslil? Jo, přesně tak. Aha, tak toho třeba potkám. Uvidíte. No, musím. Mějte se. Jo, jo, vy taky. A tak jsem se začal cíleně motat kolem míst, kde už nějaký obraz byl a zase zmizel. Až mi nakonec štěstí přálo. Spatřil jsem ho v uličce, kde jsem před pár týdny potkal červeného trpaslíka. Stál u zdi, na zemi měl otevřený batoh, díval se před sebe, mnul si bradu a přemýšlel. Viděl jsem hned, že je to on. Neže by se nějak lišil od ostatních lidí. Vypadal úplně obyčejně a bez problémů by splynul s davem. Krátké vlasy, zastřižený plnovous, triko, kalhoty, boty. Ale prostě mi to bylo na první pohled jasné. Došel jsem k němu. Dobrý den, pozdravil jsem ho. Dobrý, odvětil a podíval se na mě. Hledal jsem vás. Ano. Už dlouhé týdny potkávám vaše obrazy. Jsou zajímavé. Tak jsem vás chtěl poznat a zjistit víc. Líbí se vám? Jo, hodně. Tak to jsem rád? Usmál se malíř. Podíval jsem se do batohu plného kříd. Proč křídy? Proč ne? Je to stejný nástroj pro tvorbu jako každý jiný. Ale takhle ty vaše obrazy dlouho nevydrží. Zmizí s prvním deštěm, nebo je někdo směje? Kdybyste používal nějaké trvalejší barvy, mohly by ty zůstat hodně dlouho? Umění je pomíjivé. <tch> kliše. Ano, kliše ale od jisté doby více než pravdivé. Co tím myslíte? Pousmál se. Chvíli mlčel. Pak spustil. Když si jsem maloval na plátna. Pořádné obrazy. Velký umění. Snažil jsem se zaujmout. Vymýšlel jsem náměty, aby to lidi zaujalo, aby se zajímali, abych se proslavil. Chystal jsem výstavu. A pár dní předtím, než jsem měl navozit obrazy do galerie, Došlo v mém ateliéru ke zkratu na elektrickém topení. A puf. Všechno schořelo. Všechny obrazy byly pryč. Pominuli. Jo, pěkně mě to rozhodilo. Ale když jsem to střebal a zpracoval, stejně se měl chuť tvořit dál. Zašel jsem do výtvarnické prodejny a coural jsem se mezi regály. Koukal na barvy, na plátna. A pak jsem uviděl balení obyčejných kříd. Tak jsem si řekl, proč by ne, a začal jsem kreslit pozdě křídama. Nechal nápady, i ty úplně nejobyčejnější, ať si přijdou a zachytil je. Na tu krátkou chvíli, než je vezme voda. Což je škoda. Víte, nevidím rozdíl mezi tím, mají-li tam být dva dny, týden, pár měsíců nebo let. Mají-li být zachycené na plátně, papíře nebo jen tak. Stejně jednou zmizí. Vezme je oheň, voda zbíječky nebo zapomnění. Je to fuk. Ten váš příběh, to je ale taky pěkný kliše. Odvětil jsem. <laughs> jo, rozesmál se. To je... Já... Zaváhal jsem. Chtěl jsem se na něco zeptat, ale... Nevím, jestli nebudu znít jako příliš velký blázen. Povídejte, No, jde o to, že. že prostě vidím, jak se ty vaše obrazy hýbou. Hýbou? Podíval se na mě zvědavým pohledem. Jo, hýbou. Když jsem našel vaši první kresbu, tady v téhle ulici, byl na ní dům se zahradou. Nic velkého. Jo, pamatuju se. Usmál se a ohlédl se na dům, kde jsem viděl trpaslíka. Ten den jsem nevěděl, co by tak jsem si udělal jen takovou malou dětskou kresbu. Jo, to jo, ale já bych si ji nikdy nevšiml, kdybych neviděl na zdi, no, jak tam běhá trpaslík. Trpaslík? Jo, malý a celý červený. Chvíli na mě koukal a pak utekl a schoval se v domku. A když jsem přišel blíž, tak na mě vykukoval spoza záclony a z komína šel a i stromy se hýbaly. Zvláštní. A na obraze na garáži jsem viděl, jak nad úplně živou krajinou sedí nějaký muž na skále a hraje na loutnu. A loutnu se mu tam nenakreslil. Zadumal se na chvíli. A co hrál? Nevím, jen jsem ho viděl. Slyšet nebyl. A stejně tak jel kovboj na koni do západu slunce a eskimačka šla se psem lesem a rozbouřené moře házelo loděma a No prostě každý obraz byl živý. Hýbal se mi před očima. Jenže když jsem to nahrál na video, tak nic. Nehnulo se vůbec nic. Hýbalo se to, jen když jsem se na to díval. Hmm, to je zajímavé. Nikdy jsem si ničeho takového nevšiml. A nejspíš ani nikdo jiný. Jako bych to viděl jen já. Možná to tak opravdu vidíte, jen vy. Zamyslel se. Tvoříte? Jo, jo. Vyprávíte příběhy, že ano? Jo, píšu povídky a pak je nahrávám a dávám je lidem k poslechu. Hm. Tak potom je to možná třeba proto, že za mými obrazy vidíte jejich příběhy a ty vám ožívají v hlavě a nakonec i na zdi před vámi? A hm. Možná. Ale toho trpaslíka jsem viděl ještě dřív než celý obraz. Fantazie je prostě mocná. Zasmál se. A ty příběhy. napsal jste je? No, ano. Nakonec ano. Možná jsem s tou pomývostí neměl tak zcela pravdu. No, jak se to vezme. Zase tak moc lidí to vlastně neposlouchá. Dřív nebo později zapadnou. Ha, <laughs> kliše vítězí, usmál se. Jo, je to tak. Co chcete dneska kreslit? Ještě nevím. Zatím nic nepřišlo. Máte nějaký nápad? Že bych jednou vykradl já vás? Podíval se na mě a já věděl, že se jen dobře baví a nic mi nevyčítá. No, možná. Tak vyprávějte. No, proč ne? Kdysi dávno. V časech dávnějších, než vůbec lidská paměť sahá, v zemích, které už dávno neexistují, žil čaroděj. Velmi mocný čaroděj. Nebyl ani dobrý, ani zlý. Netoužil potom někomu škodit. Ale ani nikomu nějak zvlášť nepomáhal. Jediné, co ho zajímalo, bylo vědění. Toužil se naučit co nejvíc, poznat co nejvíc kouzel, získat co největší moc. Neměl proto žádný zvláštní důvod, Nechtěl dobývat svět ani měnit jeho řád. Prostě chtěl jen umět co nejvíc. A tak se rozhodl, že se vydá na velkou cestu kolem světa a pozbírá co nejvíc kouzel může. A aby se nemusel spoléhat na krátký život zvířat, ani na jejich spolehlivost, ani na vozy, ani na lodě, pojal plán, že si sobě stvoří společníka, který s ním bude putovat světem, který ho ponese a s nímž překoná všemožné překážky. Velkého kamenného obra. Sešel do lesa do největšího skalního údolí v kraji a začal čarovat. A jak jsem vyprávěl, malý svindal z batohu křídy a pustil se do kreslení. Před mýma očima rostly stromy, prohluboval se údolí obklopené vysokými skalami a v něm stál malý muž se zvednutýma rukama. Pod konci křídy se postupně uvolňovaly kusy skála a řítili se dolů Valili se na dno údolí a kutáleli se k sobě. Stromy padaly a kořeny, které je původně držely v zemi, se jako hadi plazily k hromadě kamení, splétaly se a spojovaly jednotlivé kusy skal k sobě. Další se vklínili mezi ně, jako by měly vytvořit budoucí šlachy. A obr pomalu nabýval svého tvaru.